Čau, let's fanoušci Pokémonu, vítejte u dalšího videa. Máme tady třetí pokračování Booster Boxu ze Sun and Moon Guardians Rising. Booster Box zakoupený na e-shopu Veselý drak, koukni se určitě dolů na popisku videa, najdeš odkaz na tenhle e-shop a seženeš tam všechno na Pokémony, od boosterů až po obaly a seženeš tam prostě úplně všechno a když chceš, tak se podívej. Takže, před námi je tady dalších devět boostrů. Druhá část byla taková slabší, první se povedla hodně, takže jestli chceš, tak se znovu videí se určitě podívej. Já tady vemu teď 9 boostrů, myslím si, že jich bude 9, 2, 4, 6, 8, 9 kusů, nebudu to protahovat, myslím si, že se všichni těšíme na to, až se podíváme dovnitř. A začínáme s Booster Boxem, s Lycanrocem GX, takže jdeme na to. Takže první booster a je tady Fairy Energy, Liskor, Komala, Slowbro. To si musím trošku přivostřit, tak Slowbro, Cast Form, Vanillite, Markrow, Salandit, Nosepass, Slowpoke, Reverse Holo a pod ním je Oricorio jako rodoleskový typ Pokémona jako rare. Takže první booster nám štěstí nepřinesl, uvidíme co Tapu Koko. Takže máme teď temnou energii, Komala, Rescue Scratcher, Alomomola, Machop, Alolan Geodude, Mudray, Alolan Sandshrew, Katni, Sharpedo jako Reverse Holo Rare a pod Sharpedem je Rayquaza jako Rero. Takže super, Rayquaza se nám vrací jako basic typ Pokémona, 120 HP, útoky Turbo Storm a Dragon Claw. Takže určitě si myslím, že třeba si občas někdo s ní pomůže v Pokémon TCG Online. Uvidíme. Každopádně jdeme do dalšího boostru. A už bych si sakra moc přál vidět GX Pokémona. Tak jo, jdeme na to. Takže, Water Type Energy, Choice Band, krása, já bych ho chtěl v reverse holo aspoň. Bomba, co se nám ho stranou. Tak, Altar of the Moon, Machoke, Alolan Geodude, Patra, Lightwick, Pancham, Snorant, Gligar v reverse holo. A možná už se tam něco blíští, takže jdeme do toho. Ano, blíští, tak pojďme na to. A bude to Sylveon. Je to Sylveon GX. Paráda. Strašný zabiják. Za 3 energie, 110 damage, stačí jedna fairy energie a double colorless energy. Takže super. Super. A Pleo GX. Vemte dva Pokémony na lavičce. Jo, soupeřova Pokémony na lavičce a vraťte mu je do ruky. No tak to bych tam chtěl mít nabitý dva frajery, ty vodou mi to celý vrátí do ruky. No strašně cool útok, tohle je dobrý. Sylveon GX, super. Takže velká radost. Je to teda evoluce Eevee. Myslím si, že i jsme si nazbírali všichni z první série Sun and Moon. A samozřejmě na to navazujou další Pokémoni a my jsme teď otevřeli krásnýho Sylveona GX, takže super.
A jdeme do dalšího boostru, před náma 2, 4, 2, 4, 6 boostrů, takže určitě uvidíme něco zajímavého. Tak, jsme to tady začíná nějak hromadě zase, takže 4 kusy, blesková energie, Energy Recycle, Slowbro, Gotorita, Pancham, Alolan Vulpix, Chansey, Petilil, Ravish, Slywoo, jako Reverse Holo a pod ním a prosím, je to žlutý. Mohl by to být ta Pukoko? Nebude to ta Pukoko, je to Como OGX. Takže druhá GX kartička za sebou, takže opravdu teď se mi to potvrdilo, tyhle ty booster boxy nejsou mapovaný, protože by tam muselo být úplně něco jiného. Takže bomba, další GX Pokémon, Como OGX, takže to je naprostá paráda, krásně nám doplnilo tohle Sylveona GX, kterýho jsme vytáhli předtím a zrekapitulujeme si to na konci. Takže pojďme do dalšího boostru. Tři kusy, psychická energie a jdeme na to, malou jako supportér. Energy Recycle, Tentacruel, Stuffle, Alolan Sandshrew, Cottony, Bellsprout, Ligar, Young Mou-Ou, jako Reverse Holo a pod něm Victini Holo, krása. Tak, ta část tohohle videa celkem se daří. Musím to zaťukat. Takže dobrý. A před náma jsou pořád 4 boostry. A my jdeme do toho. Takže máme tady Fire Energy. Tentacruel, Max Potion, Machoke, Barboach, Caravanha, Fletchling, Lightwig, Gotita, Hunchcrow, Reverse Holo a Garbodor jako Rare. Jasně, tohle by nemusela být taky vůbec špatná karta. No, proč ne? Tak jo, dáme si ji trošku stranou, pak si to pročteme. Takže Sun and Moon, Guardians Rising, celkově už máme 4 GX Pokémony, jednoho full artového trenéra, nějaký hola. Takže celkem je to zatím slušný. Hlavně, aby jsme všechno nevystřílili teď ve třetím videu a něco nám na to čtvrtý zbylo. Takže Grass-type Energy, takže Aether Paradise Conservation Area, snad to říkám dobře, Hala, Sudowoodo, Gotita, Chansey, Petilil, Helioptile, Tentacool, Choice Band, Reverse Holo, paráda, převolal jsem si to. Super. A pojďme poslední a je to Victreebel jako rare. Takže přidáme ještě 2 boostry. Doufejme, že to stihneme tak do 12 minut tohleto video, myslím si, že jo. Tak. 4 kousky. Šikovně otočit a jdeme na to. Takže Fighting Type Energy. Field Blower. Sudowoodo, Lampent, Pantamp, Helioptile, Beldum, Tentacool, Clefairy, Rayquaza jako Reverse Holo Rare a pod Rayquazou najdeme Gotietele jako nějaký tele, takže Dobroš.
A pustíme se teď do posledního boostru v tomhle videu. Takže by to tak nějak na ten počet toho booster boxu mohlo sednout, že bychom ještě nějakýho GX Pokémona mohli vidět v poslední čtvrté části. Takže metalická energie, Hakama, oh, tak toho vidíme poprvý, si myslím, v tomhletom booster boxu. Super. Myslím, jo, myslím si, že ho vidíme opravdu poprvý. Tak, Whimsicott, Vanillish, Barbouch, Pantamp, Machop, Fletchling, Alolan Vulpix, Max Potion jako Reverse Holo. A poslední karta v tomhletom balíčku, poslední karta v tomhletom dnešním videu je... Pojďme holo aspoň. Ne, je to Talonflame jako rare. Nevadí, vůbec to nevadí. Takže já bych začal bych tímhletím Gardevoirem. Myslím si, že to bude karta do top 10, takže z ní mám radost. Dvakrát Choice Band, jednou v Reverse Holo, super. To jsou další dvě réra. A krásný Victini, holo. A hlavně dva GX Pokémoni, Sylveon GX a Komo GX. Takže super, ale toho Sylveona bych řadil určitě výš než Komo O. Každopádně já ti děkuju za to, že jsi viděl tohleto video, že jsi ho shlídnul, že jsi to vydržel až do konce. Pokud se ti video líbilo, zanech mi dole like, pokud mě ještě neodebíráš, víš, co máš dělat. Komentáře a sdílení potěší a u dalšího videa, to znamená u čtvrté části těle těch 9 boostrů, si ještě otevřeme. Takže mějte se, čaute.